Prostory Frenštátské spolkovny se v neděli 18. února zaplnily více než 30 návštěvníků, kteří si přišli poslechnout povídání Michaely Popové o jejím studijním a poznávacím pobytu v Nepálu. Tak my jsme měli možnost právě ze školy. Byla to jako projekt Erasmus a na ničem jsem neváhala, protože Nepal byl vždycky můj sen. Míša pracovala 2 měsíce jako asistent fyzioterapeuta v nemocnici v Dulikelu. Fyzioterapie v Nepalu je naprosto diametrálně odlišná. Já jsem strávila nejvíc času na gynekologii a na dětském oddělení a myslím si, že spíš byla jako přínosná pro ten Nepal, pro jejich nemocnici. Poněvadž jako jejich terapie není úplně tak, jak u nás v České republice, ale co se týká tady do Česka, tak určitě jsem si přinesla takovou nějakou možná větší lidskost a trošku přehození těch hodnot, na čem záleží a přístupu k pacientům. Po skončení praxe v nemocnici se společně s kamarádkou vypravili na 3-týdenní trek. A šli jsme konkrétně 3 treky, a to Punhill trek, to byl takový rozbíhací, aby jsme zjistili, jak reagujeme na výšku, a potom Narfu trek a Annapurna circuit. V budoucnu by se Míša ráda podívala do další asijské země. Přihlásila se do dobrovolnického programu v Indii. Já jsem se zamilovala do té místní kultury. Mám ráda ty lidi, mám ráda hory a ten styl života. Je takový mnohem jednodušší, přirozenější a za mě takový upřímnější. Další z akcí, které ve spolkovně v nejbližších dnech připravují, je výměnný bazar. Konkrétně v pátek a v sobotu 23. a 24. února. A to bude náš, tentokrát jsme to nazvali jako předjarní, protože ještě předjarní swap, kdy vlastně lidi můžou donést nějaké kousky svého oblečení a zase něco zajímavého jiného si třeba najít pro sebe. Akce bude probíhat v pátek od 13 do 18 hodin, v sobotu pak od 9 do 13 hodin. Nevyužité věci budou věnovány charitě. Podrobné informace naleznete na stránkách oskichera.cz. Město Frenštát pod Radhoštěm opět vyhlašuje výzvu na nominace pro ocenění nejúspěšnějších sportovců a sportovních kolektivů za uplynulý rok. Návrhy mohou podávat tělovýchovné jednoty, sportovní kluby se sídlem v našem městě, a nebo samotní občané. Je důležité, že návrhy musí být podány na předepsaném formuláři, který je součástí jednotlivých kritérií pro ocenění, a to vše vlastně je dostupné na webových stránkách města v záložce Volný čas a sport. Příjem návrhu bude probíhat od 1. března do 5. dubna elektronicky, datovou schránkou, písemně poštou nebo osobně na poratelně městského úřadu. Ocenění nejúspěšnějších sportovců a kolektivu města Frenštát pod Radhoštěm za rok 2023 je udělován sportovcům, kteří byli v minulém roce úspěšní ve svých sportech a příkladně reprezentovali naše město. Ocenění má 4 kategorie, dospělí, děti a mládež do 17 let včetně, trenér a sportovní kolektiv. No a vracíme se ještě i k ocenění za celoživotní přínos pro sport, který je udělován osobnostem, které se podílely a měly mimořádný přínos pro sport a pro rozvoj sportu v našem městě. V loňském roce se ocenění sportovec roku podařilo získat plavkyni Tereze Baláčové, závodníkovi na handbajku Pavlovi Dětskému a florbaristům FBC TJ Sokol Frenštát pod Radhoštěm. Veškeré návrhy vyhodnotí a o oceněných rozhodne rada města. Slavnostní předávání se uskuteční v pátek 7. června 2024 v rámci Dne města a Dne sociálních služeb. Už po 29. se ve Frenštátě sejdou cestovatelé a milovníci outdoorových sportů. Na začátek března se v prostorách frenštátského kina chystají 2 dny plné besed a promítání, zakončené netradičním plesem. A začne 1.3. program v 18 hodin národními parky Austrálie a poté bude známý horolezec pan Novotný, který bydlí nedaleko Frenštátu, mít podle mě úžasný pořad trůn bohu, protože on vystoupil na 5-8 tisícovek a to nás bude možná mrazit, až uvidíme ty neskutečné záběry z těch vrcholů. Od 21. hodiny se návštěvníci můžou těšit na promítání festivalových filmů. Máme připravené 8 filmů, ty nejlepší filmy, krátké, ale máme tam i delší film z 20. ročníku, loňského ročníku Mezinárodního festivalu druhých filmů a jeden film je s naším nejlepším horolezcem a v současnosti horolezcem světa Márou Holečkem. V sobotu v 10 dopoledne vezme Jakub Jeřábek diváky na přechod Malorkou. Poté se společně se Zdeňkem Gatěkem vypraví na trekovou expedici do Fanských hor.
O půl druhé vystoupí hlavní host horolezec Lukáš Jasenský. Kterému se podařilo na podruhé, měl vždycky tu smůlu, že to nevyšlo, dokonce předem trénoval nebo chtěl vystoupit i na K2, tam to taky nevyšlo, to se všechno dozvíte v tom pořadu, ale co mu vyšlo, solo vystup, sám za sebe vylezl 8000 Makalu. Závěrečný multimediální pořad o přechodu přes norské souostroví Vesterály si připravil také Jiří Kráčalík. Dvoudenní sraz cestovatelů vyvrcholí v sobotu 2. března od 19 hodin v prostorách Domu kultury populárním plesem sportovců Horobálem. Na letošní mistrovství České republiky v řecko-římském zápase vyjeli z tichavského oddílu 3 závodníci a vrátili se s 2 mistrovskými a 1 stříbrným titulem. Na šampionát ve volném stylu jich vyrazilo 5 a domů putovali 3 zlaté a 2 stříbrné medaile. Pro nás je to velký úspěch. Jsem rád, protože ti kluci trénujou vlastně od 6 let a ta průprava byla už jakoby dlouhodobá. Minulý rok jsme strávili soustředění v Estonsku. Byli jsme na závodech v Norsku, v Dánsku, takže jsem rád, že vlastně ta příprava se přetavila mezi tady ty medaile na mistrovství republiky. Vyhrál jsem mistrovství České republiky v řecko-římském zápase. Já jsem vyhrál mistra České republiky ve volném stylu. Já jsem byl 2x mistr České republiky, jak v řecko-římském zápase, tak ve volném stylu. V řecko-římském zápase se oproti volnému stylu nesmí útočit na spodní část těla. Podstatou boje je položit soupeře na lopatky. K vítězství nad protivníkem se tedy využívá jednak svalová síla anebo zápasnická technika. Tak nejtěžší je v tom řecáku si hlídat ty ruce, ať ti nikdo nehodí žádný chvat, protože to je okamžik, to je rychlost. A zase v tom volném si hlídat ty nohy a být hbitý a mršný. Klub navštěvují kluci i holky ve věku od 6 do 14 let a trénují základy gymnastiky, atletiky, silovou průpravu a samotné chvaty. Výchově mladých zápasníků se věnují 4 trenéři. Trénink probíhá ve školní tělocvičně pravidelně 2x týdně. Plus jakoby navštěvujeme tréninky v okolí, jezdíme do Mehujčína, do Ostravy, do Třince, aby kluci mohli trénovat víckrát týdně. A naším snem by bylo mít vlastní tréninkovou halu tady v Tiché. Příští měsíc se tito mladí sportovci chystají do Tallinu na největší evropský turnaj, kde bude přes 2200 závodníků z celého světa. A po tady tom turnaji tam zůstáváme i na tréninkový kemp, kterého se loni zúčastnilo 500 zápasníků z celého světa. Takže tam dvoufázový trénink, tak to jsou nejbližší plány.